Ahoj, jmenuji se Nikola Živocká a v rodinné společnosti OK se pohybují již od raného věku. OK byl založen tatínkem Jindřichem Živockým v roce 1994. V roce 2014 jsme do našeho sortimentu zařadili i nábytek a dnes jsme největším prodejcem velké bílé a nábytku v našich 140 kamenných prodejnách po celé České a Slovenské republice. Zboží si u nás můžete zakoupit i na našem e-shopu OK.cz a OK.sk. Ahoj, já jsem Pavel Kizdink, lokální manažer a pojďme se podívat dovnitř. Ahoj, já se jmenuji Pavel Kizdink a ve společnosti OK působím na pozici lokálního manažera. Momentálně se nacházíme v Olomouci v obchodním centru Haná před jednou z mých prodejen a tou bych vás rád dnes provedl a představil vám, kdo na prodejně působí a jak taková typická prodejna OK vypadá. Můžete si všimnout, že naše prodejny jsou zvenku označeny barevnými polepy, které zákazníkům ve stručnosti sdělují, jaký sortiment si u nás může zakoupit. Součástí venkovního označení prodejen je také odkaz na naše webové stránky. Nyní pojďme dovnitř. Prodejna je uspořádaná přehledně tak, aby zákazník hned od vstupu do prodejny viděl kompletní nabídku výrobků, které u nás může zakoupit. Nyní si pojďme přiblížit sortiment více do detailu. Společnost OK se řadí mezi největší prodejce velkých spotřebičů. Z toho důvodu jsou tyto spotřebiče umístěny hned u vstupu do prodejny. Mezi velké spotřebiče řadíme pračky, sušičky a lednice, včetně klenotu každé kuchyně, což jsou americké lednice. Dále myčky nádobí a spotřebiče určené pro vaření, jako jsou trouby, varné desky a sporáky. V zadní části prodejny se nachází oddělení televizí, kde si každý zákazník vybere tu svou, od velikosti úlopříček až po technologii obrazu. Další oddělení jsou malé spotřebiče, pod kterými si můžete představit nezbytné pomocníky do domácnosti, jako jsou mikrovlnné trouby, varné konvice a kávovary, nebo spotřebiče pro usnadnění úklidu každé domácnosti. Součástí malých spotřebičů jsou také výrobky pro péči o tělo. Následuje široký výběr audiosystémů, včetně rádií, bezdrátových reproduktorů a moderních party systémů. Zde si vybere každý, ať se jedná o rádio doma dílny nebo velký party systém na letní grilovačky na garden party. Nedílnou součástí sortimentu na prodejnách OK jsou také mobilní telefony a IT vybavení, jako jsou notebooky, tiskárny nebo monitory. A ke všem výrobkům zákazníkům vybereme z bohatého množství příslušenství, které je velmi důležité pro komfortní užívání výrobků nebo zjednodušení práce s nimi. Na většině našich prodejen OK je k dispozici sortiment nábytku, který vhodně doplňuje širokou nabídku elektrospotřebičů. Oddělení nábytku obsahuje kromě sedacích souprav a postelí také například kuchyňské linky a nejrůznější doplňky. Veškerý nábytek, ale i elektro můžeme zákazníkům přivést a dokonce i sestavit. Představili jsme si prodejnu OK a její jednotlivá oddělení, které zákazníkům na prodejnách nabízíme. Ještě větší výběr a kompletní nabídku najdete na našem webu OK.cz. Nyní si představíme jednotlivé pracovní pozice, které na prodejně OK najdete. Ahoj, já jsem Ondra a jako prodejce se starám o to, aby zákazník dostal vždy odborný servis a jedinečný zážitek z návštěvy prodejny. Kromě toho všem zákazníkům doporučuji také služby, které usnadňují práci se zakoupenými výrobky. Ahoj, já jsem Zuzka a jsem administrativní pracovnice a mojí náplní práce je aktivní komunikace se zákazníkem při prodeji služeb. Mimo jiné také obstarávám veškerou administrativu prodejny. Ahoj, já jsem Michal a pracuji na prodejně jako logistik. Řeším zákaznické reklamace, kompletně se starám o sortiment, který prodáváme od příjmu až po vystavení a pomáhám zákazníkům s doručením zboží až domů. Ahoj, mé jméno je Jarda a jsem vedoucí této prodejny. Odpovídám za její kompletní chod a jako vedoucí dokonce odpovídám i za celou prodejnu i personál. Dokážu zastoupit kohokoliv ze svého týmu, který řádně motivují a odměňují ve mzdách. Dokonce i rád s nimi strávím čas po práci a teambuildingu. Rádi zde přivítáme každého z vás, ať už jako zákazníka nebo nového kolegu.